Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. O malence. Kdysi žila jedna žena, která měla jediné přání. Toužila potom, aby se jí narodila holčička. Mohla jí pomoci jen stará čarodějnice, která bydlela nedaleko. Něco bych pro tebe měla. A podala ženě kouzelné zrníčko. Zasaď ho do květináče a uvidíš. Zanedlouho z něj vyrostla krásná rostlina se spoustou květů. Uvnitř jednoho spalo malinké děvčátko. Nejsi větší než můj malíček a tak tě pojmenuji Malenka. Malence nebylo na celém světě rovno. Hrála si v loďce z okvětního lístku a zpívala sladké písně, ale ku podivu už víc nevyrostla. Jak ti jenom najdeme vhodného ženicha, dceruško? Ale Malenka si z toho hlavu nedělala, byla šťastná, hrála si a zpívala. Jednou v noci uviděla slizká ropucha Malenku, jak spí v postýlce z ořechové skořápky. Můj syn je příliš ošklivý, než aby si našel nějakou ženu. Tahle se pro něj bude hodit. Slizká ropucha Malenku odnesla. Když s ní přišla domů, zařídila, aby jí nemohla utéct. Položila Malenku na list leknínu doprostřed velkého rybníku. Když ráno vyšlo sluníčko, sešla se kolem hora starých ropuch, aby se podívali na nevěstu. Nebohá Malenka se rozplakala. Ale byly to slzy přinášející štěstí. Když její pláč uslyšeli ryby, tak dlouho okusovali stonek leknínu, až se nakonec přetrhl. Potom tam přiletěl krásný motýl a Malenka mu rychle hodila svůj pásek. Po nějaké době začal být motýl unavený a tak nabídl Malence pomoc létající brouk. Malenka ještě nikdy nebyla tak vysoko a roztřásla se strachem. Není s tebou žádná legrace a máš jen dvě nohy. A brouk upustil vyděšenou Malenku na pole. Nyní byla nadobro ztracená a daleko od domova. Zabalila se do suchého listu a vydala se na cestu tmavým lesem plným strašidelných zvuků. Netrvalo dlouho a došla k malé chaloupce. Když polní myška, která v ní bydlela, uviděla, jak zbědovaně vypadá, zavedla jí dovnitř a dala jí najíst. Malenka jí byla velice zavázaná a chtěla se té hodné myšce odvděčit. Když mi uklidíš domeček a povíš mi nějakou pohádku, moc ráda tě u sebe nechám. Tak se Malenka pustila do práce a obě pak spolu spokojeně žili. Jednoho dne k ním přišel jeden ze sousedů. Byl to strašně lakotný krtek, který se rozhodl, že se sám pozve na čaj. Ale ve skutečnosti ho zajímalo jen jediné. Chtěl vidět Malenku a když ji spatřil, věděl, že našel svoji ženu. Staneš se mojí nevěstou. Malenka se nechtěla stát ženou lakotného tvora, ale krtek ji popadl a odtáhl pryč. Po cestě narazili na nemocnou vlaštovku. Malenka jí chtěla pomoci, ale krtek byl nejen lakotný, ale také zlý. To jí patří, nemá celé dny někde lítat. Malence bylo ale ptáčka líto a každý den za ním potají chodila. Tak pečlivě se o něj starala, že když přišlo jaro, byla už vlaštovka dost silná, aby mohla létat. Kéž bych mohla také odletět. Ale byla uvězněná u krtka pod zemí. Jsi pro mě skvělou nevěstou. V předvečer svatby vyšla Malenka z krtkova tmavého obydlí a naposledy pocítila na tváři závan větru. Vzhlédla vzhůru a radostí se zachvěla. Objevila se její kamarádka vlaštovka. Je na čase, aby ses našla teplejší místo. Poletíš se mnou? Opravdu s tebou můžu? Rozhodně. Zachránila jsi mi život. A teď musím zachránit já tebe. Vlaštovka nemusela Malenku přemlouvat. Ta se vyšplhala vlaštovce na záda a letěli daleko, předaleko. Když doletěli do krajiny plné květin, schodila vlaštovka Malenku jemně na jeden z květů. Malenka se zaradovala, že je zase mezi květinami. A o to větší byla její radost, když zjistila, že všechny ty květiny kolem patří králi květinových víl. Tenhle král nebyl o moc větší než ona a byl také nejkrásnějším tvorem, jakého kdy viděla. A král pocítil k Malence to samé. Zeptal se jí, zda si ho vezme za muže a ona okamžitě souhlasila. Malenka pak měla jako královna květinových víl dovoleno nechat si narůst křídla a doprovázet manžela po celém království. A tak si Malenka konečně našla někoho, kdo se k ní skvěle hodil. Vyrobila Česká televize v roce 2016.